Hello všem a vítám vás u svého dalšího videa ze hry Assassin's Creed Rebellion. Dnes nás čeká event The Mask of the Ibis ze starověkého Egypta, inspirovaný její hrou Assassin's Creed Origins. A do doby, než byl přidán do eventu Echoes Through the Animus, Connor jako pátý hrdina, to byl nejzaledněnější event. Protože v tomto eventu, kromě zde ukázaného Apollodora a Bajeka, může dostat Aju, Kleopatru a Kensu. Nicméně, když se kouknete semka, tak tady Almualim s Eevee Fryovou, tak jsou jenom placeholdři a tady bude nový hrdina. Čili Ekos k dvojčatům Fryovým, Almualimovi, Connorovi a Devalému přibude šestý hrdina, což je strašně na prd. Vzhledem k tomu, že už dlouho nevyšel nový event a že vyšly že vyšly vlastně tři hrdinové, který jsou z velké hry a nedostali vlastní event, ale byli jenom zařazeni semka, tak to něco ukazuje. Tak tuhle mapu známe, tu jsme hráli v eventu Echoes Through the Animus. A já jsem zase zapomněl přečíst, co je naším cílem. Tak tady vyšleme samozřejmě Xiao Jun. Já jsem celkově nepohovořil o tomto eventu, co? Yikes. To se nepovedlo. Každopádně si jdeme tady pro truhličku, tady tomhle a co tady jde, abych tak nějak nastínil jenom, jde o to, že se opět objevily, je sneaking around, se objevily zvěstí, že Ibis, Maudenamon, nebo jak se jmenoval, první vlastně příběhovej cíl Bajeka v Origins se vrátil z mrtvých, takže skrytí jsou vyslání, aby ho zabili. Pěkná asasinace, Xiao. Jako Xiao je hodně silná v tom, že má asasinace, Grandmaster Stealth a Master Stealth. Jako v tom je extrémně silná, že má spoustu možností, jak se proplížit kolem. Probojovat se celkově cestu. Tak tady vezmeme ji, když Perina, ta má lepší, tak tady vezmeme Perinu, přece jenom má lockpick. Stejně jsem dostal ten hit, protože je to degrk. Tak. No a vezmeme Machiavelliho. Tohleto. Tohleto. Tak. Vyšší poškození a iniciativa v útoku se bude hodit. Tak. Výborně. Poison a končíš. Týkoj, hlupáci. Nádherný, znovu zrozený Ibis věděl, že přijdete. Je daleko odsud. Nemůžete zastavit jeho svatou misi. Ten obličej. To není Ibis ze Stevie. To je jenom decoy jako... Decoy nepřeložil bych to úplně jako mnich. Ale... Vějíčka návnada. Aha, to není ono. Tak to je jedno prostě. No tak asi jo, tak je to fakt návnada. Nás měla odklonit od našeho skutečného cíle. Nek. Což pokud vím, já jsem vyvodil z toho, jak to Bajek říká, tak je to taky nějaký egyptský slovo, které si ulevujou, něco jako Kassandra a Malaka. A musíme chytnout jeho stopu, nesmí nám utéct.
že tenhle start se mi fakt nepoved. Noc Orla se jmenuje tahle mapa. Myslím teda, což je takový pěkný. Každopádně. Něčeho se teda kouknu, co všechno jako tady je, co jsem zapomněl představit. Takže jsme začali Haueris Nome. Jinak poslouchejte, jak tady krásně hraje. Doufám, že to slyšíte nějak ve videu. Hudba z Origins. Může to být pravda? Opravdu se oživil Ibis? Byl opravdu zapit? Tyto disturbing, no, zneklidňující pověsti jeho znovu objevení nás vedly k chrámu v Haueris Nome. Jeho nová sekta kultistů se zde shromáždila v tajnosti a naše uši i se doslechli, že Medunamun by se měl tady sám objevit. Vstoupíme do chrámu, najdeme znovu zrozeného Ibrise a jsem nějak spustila rýma, je to blbý. Vstoupíme do chrámu, najdeme znovu zrozené Ibise a ukončíme jeho plány, než vůbec začnou. Tak to byl popis na té mise. Dvojka Shackleova stezka. Kultist, kterého jsme se zaměřili i v tom chrámu, se ukázal jenom jako námnadou a Medunamun tady vůbec nebyl. Ale nejsme ztracený. Zvědi mezi skrytými vystupovali sektu znovu zrozeného Ibise do Bílé pouště. Aha. Jo, kde se ukrývají něče, co vypadá jako neztracené podzemní hrobce. Musíme pronásledovat a chytit Medunamuna předtím, než dosáhne svého cíle, jakýkoliv to může být. Musíme být a také ostražití. Jeho noví stoupenci jsou fanaticky mu odevzdáni a budou nám stát v cestě, jak jen budou moci. Tady na tento event jsme dostali 6 synchronizačních hrdinů jako obvykle, přičemž jsou to Machiavelli, Niccolo Machiavelli, jeden z nejlepších hrdinů ve hře. Než by měl jaký outstanding staty, jo. Má tady sice něco, co zpomalí nepřítel, dá mu jet, může buffnout spojence, ať už stealth či asasinaci, dát iniciativu a zvýšit kritickou šanci a úhyb, ale má dvě základní věci. Jednak pasivní, že vždycky, když udělá uhne nepřátelské ráně, se obnoví 15% životů. Jako pak má tady samozřejmě nějaký další, ale z jeho meče, který je, ne, tak to je něco jiného. Není to z meče, je to ze zbroje, ne, martýr, to taky není ono, takže to healne spojence, když cípne, takže tady z jeho počkej. Aha, sady se tady takhle normálně. A to je to, že když pokaždý dá kritický zásah, tak se mu objeví 5% životů a 25% šance, že se to ukáže dvakrát. Takže díky tomu Machiavelli se umí úžasně léčit během boje a jako díky tomu přežije strašný množství poškození. Xiaojun není špatná. Jak jsem říkal, 5x stealth, 5x assassin, 5x stealth, kdy to nefailne, plus ještě čepel v botě, čili další assassin. No a pokud se to podělá a Xiaojun není stavěna na boj, tak jednou dokáže zmizet kuřovou bombou. Pak
ta se samozřejmě objevuje v Assassin's Creed Chronicles China a ve filmečku Embers. Společně s Ezio Auditorem da Firenze, který ji učil. No a když jsme u lidí, kteří se znali s Eziem, tak do party můžeme přidat Yusufa Tazima, známého kámoše z Revelation, čili Yusuf Tazim da Istanbul. A he like it. Pak tady máme Perinus z War in the Shadows. V názvu Assassinku. Už jenom je podle toho vzhledu, jak je jako harlekinka. No a pak dva tady ze Španělska, Augier, hlavní postava filmu téhle té hry, či knižní verze toho příběhu, a Kwasim, maurský bodyguard. Aha. Jsou tady dvě truhly, takže proto beru samozřejmě Perinu, která umí odemykat. A místo Shao tedy beru Kwasima, protože ten je jediný, kdo je jako červený synchronizační hrdina, čili válečník. Tady v tomhletom. Takže jakmile bude potřeba červenýho hrdiny, tak tady Kwasim je náš člověk. A bude tedy sestava Maki, Perina, Kwasim. Teď by bylo super mít třeba tu Shao v týmu, ale pro maximální efektivnost já si nebudu používat, i když je možný, že pak se na to vybodnu kvůli tomu, že Perina je hodně slabá. No a tady asi jako dá stan a pak má dobrý EUV útok. Nemá self-healing, což jako je u něj takový downside, ale rozhodně patří k těm lepším hrdinům, který můžete získat poměrně brzo, ale vždycky hráči jsou tak rozdělený do dvou kategorií. V jedné kategorii preferují Luizu a Beatrice z druhého regionu, zatímco jiný preferují Luize z druhého regionu a právě Kwasima ze třetího regionu. A já jsem dal Luizova duo, protože ty jsem používal víc, ale rozhodně na rare hrdinu je úžasný Kwasim, co prostě dokáže. Je to tank, a kouměte se, jak rychle vypínám všechny nepřátelé, jo, to je to prostě šílený damage, co Kwasim má. Jo, a hlavně jak dá prostě tady stan, tím upozorní nepřítele, a pak můžeš dát takhle krásně je EOV útok. Tak jo. Máme to. Já se zase odmlčím kvůli tomu, aby jsem se vysmrkal, a to fakt nechcete slyšet. Tak, ale pokračujeme dál. Na to vydrží aspoň další zase misi. Tak. Pohřební haly. Aha. Přes všechny snahy sekty, aby nás zastavili, jsme stopovali Medunamana do hrobky ztracené uprostřed pouště. Hrobka vypadá, že byla nedávno otevřena sektou a jde hluboko pod písek a nejspíš byla nenarušena po staletí. A baba, vypadá to, že sekta tady po něčem hledá. Ale ta hrobka musí být pro ně stejně záhadná jako pro nás. Půjdeme do hlubin hrobky, najdeme Medunamuna a zlikvidujeme ho jednou provždy. Tak, protože teďko tam zase tady bude stačit jít modrý dva hrdinové jsou jako požadavkem, tak nám stačí Maki, Shao
a právě Perina. Tak. A je čas na Shao. Tak, bohužel Shao není úplně nejsilnější asasínka, takže ty její asasinace už tady budou takový slabý. Tak se odemkneme tady truhličku. Tak, dvě pastičky, takže ty přeskočíme. A odemkneme si další truhličku. Pardon, ale jak mě to prostě zdraví tenhle rok nějak nedrží. To myslím jako akademický školní rok, čili od nějak října prostě furt něco. Tak. Otrávená past, děkuji, nechci. Tak, iniciativa. On to přežil, a je dole. Medunamun. Jdete pozdě skrytí. Znovu zrazení, Imis je jen právě na cestě k Vaultu bohů. Rád jsem dal svůj život, abych ho ochránil. Pro jeho vůli. Jo, jeho vůle je vůle bohů. Další návnada. Madunamun se nemůže skrovávat věčně. Musíme ho najít. No jo, ale kde je Vault, o kterém mluvili? Pokud se nepletu, tak v originálním základní hře jich bylo několik Vaultů, takže se to úplně určit nedá. Ale je tady něco, co jako poměrně jasně ukáže, co by mohlo být tím Vaultem. Jste slepí k pravdě. Nejste hodně toho, abyste žili v novém světě, který sformuje zrozený i znovu zrozený Ibis. Jakmile vstoupí do Vaultu, kde jsou skryty, kde bohové skryly své síly, bude nezastavitelný. Další loutka. Medunamonová zbabilost je, nemá hranice, obětuje tolik mužů, aby se zachránil vlastní kůži. Tak. Shao asasinace. Tak, teďko dvakrát se sneakneme, protože to je přesně mise, kterou máme momentálně jako za úkol, aby jsme získali výzvu. Tak. Tebe asasínem. Ale přeskočíme. Tobě zkusím rozkopnout držku. Ne? Tak s bohem. Tady Perina je na to mnohem lepší. Myslíš si, že jsem Ibis? Ha, idioti. Medunamun je envoj, no. Předvoj bohu? Ha, jako písek. Pokaždé vám prokudnu mezi prsty. Ha, ha, ha. Našel, co potřeboval tady. Je najít, ví, kde je Vault. Zatraceně. To byla další návnada. Kde je skutečný Medunamun? Mise hotová, ovšem ne konec toho, co tady je. Medunamun není tady. Vypadá to, že jenom jeho návnady zůstaly zatím. Aha. Další schéma, jak nás držet. Aha, a jestli můžeme věřit tomu, co řekli, je právě na cestě Vaultu, který obsahuje něco nebezpečného. Sakra. Přeskupme se a najdeme cestu, kterou šel. Musíme ho pronásledovat předtím, než bude mít šanci provést své plány.
Tak. Jsem zase musel se slumit, omlouvám se za tyhle ty místa, ale prostě je to tak lepší pro video. Město mrtvých. Nenašli jsme i by se hrobce, ten šmejc se nám zase vyhnul. Jeho následníci rádi však rádi povídali a tak jsme z jejich posledních slov zjistili, že míří místu, které obsahuje síly bohů. Náš mentor Bajek ze Sivy je úplně zbělal při zmínce Vaultu, když poznal, o co jde. Díky jeho vědomosti a hlášení našich skautů průzkumníků jsme byli schopni vystupovat Medunamu do Gizy. Tady on a jeho sekta a jsou pod nekropolí, hledají přístup do Vaultu. Musíme dosáhnout pyramidy, kterou slezli, a zastavit Medunamuna za všechny ceny předtím, než může vstoupit do Vaultu, stát se hrozbou pro mír v Egyptě. Ještě větší hrozbou pro mír v Egyptě. Vole, to mi dává. Tak. Mezi šermovačka dokončena. Tak. Tady na to musíme jít chytře. Tímhle mu zabráníme spustit poplach. A tak nám to vyjde. Nice. Tady na to tady lokne. Nebo spíš unlockne, tak tady přeskočí. Tak. Tenhle je silnej. Ovšem ne dost silnej. Já mám upřímně obavy s páté mysem, protože vím, že Perina je slabá. No, jde o to, že tam jsou místa, aby se dostal. Jsou tam 4 truhly, což je nice. Ke dvěma je potřeba lezení, na což je Perina suprová, jo, jako freerunnerka. Ale je průšvih, že ke dvou se musí probojovat, jo, hráč. A na to Perina nemá. Já jsem nenahodil Peri, naštěstí není třeba. A máme to, jsme u velké pyramidy v Gíze. A mise je hotová. Tak. A odměna Totova. A máme. Jo, vstoupili jsme do pyramidy Ibisovy v Paddách. Musíme ho zastavit předtím, než dosáhne tajného Vaultu, pohřbené hluboko pod starověkou hrobkou faraona. Nesmíme mu dovolit se dotknout prastarých sil, které tady leží. Faraonova hrobka může být zrádná a není pochyb, že i by sobě nejvíc oddaný kultisté nám budou stát v cestě, ale nesmíme zaváhat. Dnes pošleme Medunamuna zpátky do Duatu
kde Anubisová, ale Anubisov jsou čeká na ní. Na ní. Tak doplníme životy takhle, protože tady se nám bude hodit spíš tahle sestava než sestava s Perínou, protože jak jsem říkal, kdyby to bylo fakt jenom místnosti, kde jsou slabí stráži nebo ideálně žádný, tak je super. Ale ona na to nemá. A to je prostě slabá. No, ty jsi přišel se 153 hápkama, úžasný. Tak doufejme, že to Shao vyjde. Problém je, že Shao je zase slabá v prokopnutí truhly. Takže šance, že je prokopne ona, jsou jako nízký. Výborně. Tohle vyšlo krásně. Výborně. Výborně. Tohle to jde parádně. Trochu se mi nechce věřit, že to všechno bylo bez failu. Ale dobře pro nás. Jedině. Tak. Tak trošku si dej chill pro tabletku. Tak. Ovšem ty dokážeš rozkopnout truhlu a dostat z ní loot, což je super. Tak, dej si stun. Je krása, jak to zvyšuje šanci na to, že mine ten útok. Tady když máme někoho takhle dobrýho, tak mu dáme stun. Dodge unlucky. Ty vole, jaký máš dodge? 17% jenom. Takže bych se stěžoval samozřejmě. Ale jako člověk je při takových situacích fakt překvapený. Tak tady pošleme Shao Jun, která má největší šanci si nerozbít držku. Výborně, zkusíme. Zatraceně. Kolik je to krv? 50%. Tak to budeme rádi, když nám Shao nechcípne do konce mise. Co přežil, jo? Je vidět, jak tady Maki má malý poškození, jo, ale 960 heal, když mu padne na to kritická šance. To je proto, že tenhle bije tvrdě. Tak, vasím. Je špatný skill pořadí. Tak jste se pomysovali, hajzlíci. Tak a tady si tě. Tohle ofoukne. Jako říkám, ono kdyby jsme měli Perínu, tak ji můžu poslat pro 3 truhly. Kdyby uměla asasinaci nebo stealth, aby se propížila kolem tohohle. Díky tomu by mohla získat 3 truhly. Takhle je to lepší tady. A on to failne. No, Maky je ještě horší skoukal, jo? Každopádně, Maky. Tohleto. No a už tady vidíme, jak to je taková ISU struktura. Tak, pěkně ty sadisti už skáčou. A tady ho máme. Medunamun. Proč to nepracuje? Má to pracovat. Já si to zasloužím. Síla má být moje. Moje. Medunamune, ty srabe. Vypadá to, že bohové rozhodli, že nejsi hodný jejich sil. Co? Je konec. Co? Skrytí?
jak jste se dostali přes moje návody, přes moje návoje, návnady a mé stráže. Nemožné. Opět se nás podcenil Medunamune. Jako když jsme tě zabili poprvé. Teď čel naší spravedlnosti. Ale ty červe. Tohle měl být moment mého triumfu. A kazíš to. Chcípni. Tak. První úder je krása. Ah, je to. Ne, jsem... Měl jsem... Být lepší ibis. Síla má být moje. Poznávám tohle chlápka. To není žádný znovu zrozený ibis. Je to jenom jeden z Medunamunových podřízených. Kněz jménem Menkhtu. S malým vlivem. He deceived us all. Podvedl. Jo, podvedl. Dobrý odhad, Stigy. Podvedl nás všechny. Kolik povyku pro tak malého muže. Teď čelí Osiricovi. A božský soud je konečný. Jako skutečný Medunamun předtím. Znovu zrozený ibis se obrátil v prach. Už mě nebude víc obtěžovat Egypt. No a to je konec eventu. Mask of the Ibis. Doufám, že se vám líbil. Ještě proměním na závěr k odměnám, který jsem tady tak nějak úplně jenom lehce vyjmenoval. Abych řekl, o který odměny tady z tohoto eventu máte mít zájem. Což bude nejlepší, když to vezmeme. Vezmeme takhle a hodíme si. Takže z legendárních. Tu máme jedno DPS, jeden stealth a jeden support. Takže jeden z prvních dvou, který se objevil v tomhle Egyptě, Mike ze Sivy, poslední Magi. Jak jste asi viděli, jak možná jste viděli v mém tierlist videu pro duben 2022 asasinských hrdinů, tady S-tier, suprový DPS, lovecký luk, úžasný, jo, jako máš šance na instakill. Hloupý, 300% damage na dalším útoku, ale bohužel dlouho se nabíjí, takže bude většinou dřív hotový, než tohle můžeš províc. Adef asasináci, není to žádný zázrak, ale umí to divy u Bajeka. Quick strike, prostě rychlý úder za 50, s tím, že rychle se to nabíjí, navíc to nezabere, nesežere jako útok normální, pokud se nepletu. 25% šance, že je udeříš dvakrát, takže stovka, prostě 100% damage navíc. Má štít, čili má šanci 15% vynulovat jakýkoliv útok a hlavně unerring stink, a to je to, že když failne asasinace, tak 200% damage to dá nepřítel, a když padne kritičák, tak to padá něco šíleného ve smyslu 15 000, 17 000 kritičák, ozvlášť když má Bajek tady Blade of the Sands, jeho kopeš, pokud se nepletu. Jako druhýho tady máme tady jako druhou, tu máme Ayus Alexandrie, samozřejmě jeho bývalou manželku, poté mentorku Římského bratrstva, tu první, co bodla Cezar. Není zas tak suprová. OK, má tady pěkný to, že na 8 tyků si zvedne dodge, bojí ovšem dlouho nějak nevydrží i přes dual wield, protože tady dual wield a problém je tak, a já tady nemám dvě zbraně, zkusili to, ale já to hodně problém. Má výhodu, že je hodně dobrá ve stealthu, takže se propíží, plus
a přihraný, takže se dokáže vyhnout i do zbojů. Její unikát je tady tenhle ten jed. To dá 60% damage a další 40% dá poison, který narůstá každým dalším tikem. Čili čím díl bude, ještě větší to dává damage. Omlouvám se, musel jsem si pročistit frňák. No a poslední tady z legendárních je Kleopatra, královna Egypta, kterou považuji za úplný joke. Má asasinačního experta. Proč? Hází písek. Královnina pomsta. OK, zvedne o 30% kritickou šanci a o 20% HPčka. Ne. Teda. Útok o 30%, kritickou šanci o 20% a HPčko o 15% na 10 tíků, OK. Jed, který zpomaluje nepřítele a boostuje letality celý party o 10%, jo, jako to je úplně šílenost. Jako Kleopatra nemá být v téhle hře vůbec. I když jako pak spolupracovala s Assassiny a teda, tak ne. A tady za Epic Kensa. Přišla spolu s Bajekem. Nevím proč jako je tady psána. Aha. Jo, Krokodopolis. Jo, že to, že se k němu připojila, jako mě se nikdy nepovedlo v Origins, že by jako se připojila. Mi to nepřišlo, jo. Každopádně velmi suprový DPS. Tady Sentrou sníží i rychlost nepřátelského úteku o 20% a zároveň jeho přesnost. Tady má, že si zlepší doč, takže díky těmhle dvěma skillům v 1v1 s nepřítelem má šanci jí pomalu trefit. Tady má prostě doč je neustále. Neustále jako zvýšený. A tady tohleto rychlej recharge a dává to masivní poškození. Za mě Kensa je takový hidden gem. Jakmile má aktivní proti nepříteli tyhle dva skilly, tak nejde prakticky zabít a nepřítel zničí rychle. No a Polydorus není úplně nic extrémního. Má tady, že to, že nepřítel dostane o 30% větší šanci na kritičák a 60% a pro asasinaci, než je další runka dokončena. A jehový útok má martýra, že healne je spojen si, když zemře štít jako Bajek, ale... Tohleto je jeden z nejzajímavějších skillů. Každý v týmu dostane o 30% víc HPček a hlavně plus 5 přesnosti. A spousta jako výzbroje má přesnost 95. Takže díky němu prakticky nemůžete minout. Tak to byl takový menší rozběr toho, co můžeme mít tady v Mask of the Ibis. Já vám děkuji za sledování. Pokud se video líbilo, pojďte nahoru komentář či odběr. Ještě jednou se omlouvám za tu rýmu a tedy bohužel zdraví mě zrazuje. Není to nic vážného, jenom otravného. A doufám, že se uvidím, že se přes, i přes tohle uvidíme nebo uslyšíme u dalšího videa z vodka. Rebellion či úplně jiné hry. A to té doby zase někdy. Aloha.